Nejznámější dinosaurus a pravěké zvíře vůbec nás dokáže stále fascinovat. Hlavně proto, že T-Rex se známe velmi dobře a zjistili jsme o něm plno zajímavostí, které ovšem často zná jen zlomek populace. K natočení tohoto videa mě inspirovala kniha Vladimíra Sochy Legenda jménem Tyrannosaurus Rex. Právě jí vděčím za spoustu zajímavých informací. V tomto videu se však objevuje jen minimum z toho, co kniha nabízí. Takže pokud se chcete dozvědět první poslední o T-Rexovi a mnohé také o jeho příbuzných, doporučuji vám si přečíst právě toto dílo. Garantuji vám, že v něm najdete něco, co jste nevěděli. A v to samé doufám i v případě tohoto videa, kde vám přiblížím 5 zajímavých faktů o tomto impozantním dravci. Celá lebka T-Rexe byla stavěna tak mohutně, jak to jen šlo. Byla schopna vydržet enormní tlaky, vytvářené stiskem čelistí při skusu. Ta samá odolnost platí i pro obrovské robustní zuby, z nich některé dosahovaly délky kolem 30 cm. Byly uspůsobené k tomu, aby snesly sílu stisku v řádu desítek tisíc newtonů. Kosti v lebce byly natolik flexibilní, aby se dokázaly přizpůsobit vyvíjenému tlaku a co nejvíce jej pohltit. Nakrmit tělo o hmotnosti 5 tun a délce 12 metrů nemuselo být vždy snadné. T-Rex to ale zvládal. Aby se nasytil, musel sežrat více než 100 kg masa denně. Při průměrné délce života okolo 30 let by tak běžný T-Rex spořádal za celý život 1 000 000 až 1 500 000 kg masa. Šlo především o maso triceratopsů a také kachnozobých dinosaurů. Představa, že si tyto mnohatunové obry dává T-Rex každý den k snídani, je hrozivá. Za celou dobu existence tohoto druhu, přesahující přibližně 2 miliony let, se vystřídalo 130 tisíc generací. V každou chvíli žilo 20 tisíc dospělých jedinců a za celou dobu se jich vystřídalo asi 2,5 miliardy. V porovnání s lidmi, kterých se zatím na planetě vystřídalo okolo 100 miliard, je to poměrně málo. Ve svém prostředí byl taky T-Rex dost vzácný. Průměrně se vyskytoval asi 1 na 100 km čtverečních. I přesto v úspěšnosti překonal všechny své současníky a zcela ovládl svoje ekosystémy. To vše tvrdí studie z roku 2021. Kvůli krátkým předním končetinám se T-Rex stává častým terčem posměchu. A je pravda, že vzhledem k jeho tělu se skutečně neměl čím chlubit. I tak ale jeho paže byly větší, než to na první pohled vypadá. Měřili přibližně 1 metr a byli schopni unést břemeno těžké až 200 kg. I tak ale nepředstavovali příliš důležitou zbraň, nedali se totiž použít v boji. Proč se ale zmenšili, až byly prakticky nepoužitelné? Nové teorie hovoří o tom, že když se smečka T-Rexů krmila nad mrtvolou obětí, mohlo docházet k nechtěným amputacím předních končetin obrovskými čelistmi jiných jedinců. Aby bylo riziko zranění co nejmenší, zmenšily se i přední končetiny. Je dobře známo, že T-Rexův zrak byl vynikající. Dokonce jeden z nejlepších v živočišné říši. Oční bulvy dorůstaly velikosti jablka a poskytovaly T-Rexovi určitá privilegia. Za prvé viděl stereoskopicky díky očím natočeným vpřed, což mu umožňovalo dobře vnímat hloubku v prostoru. Je to jeden ze znaků typických pro dravce. Díky této výhodě T-Rex dokázal odhadovat vzdálenosti od kořisti s maximální efektivitou. Navíc tato bestie viděla až na vzdálenost 6 km. Když se díval na měsíc, viděl pochopitelně dál. Měsíc byl ovšem v jeho době o něco blíže Zemi než dnes. Děkuji vám za pozornost. Budu moc rád za like, případně odběr. Těším se na vás u dalších videí.